Dobrý večer, my jsme šťastní, že jste se rozhodli strávit dnešní večer s námi. Jenom chci říct na začátek pár vět, jo. My jsme si vymysleli takovou věc, že na každém koncertě máme jiný hosty, jinou předkapelu. Takže jsme vyhlásili soutěž, přišlo nám 450 videí. Jenom si to poslechnou, bylo peklo, věřte tomu. Ale vybírali jsme prostě s klukama poctivě všechno z toho. A měli jsme kritérium, že ta kapela musí být z regionu a nesmí být lepší než my, samozřejmě. A pak taky samozřejmě preferujeme kapely, které zpívají česky. Prostě dneska to u nás vyhrálo Mládí, takže dneska večer, za chvilku, vám zaspívá a zahraje úplně fantastická kapela, která se jmenuje Křížaly jsou vaši. My jsme Křížaly a vítáme vás na koncertě kapely Činasky. Doufáme, že se vám budeme líbit a hned první písnička bude Boty proti lásce, kterou vám zaspívá Barča Ševlíková. Ale ještě předtím bude písnička Jedeme.